Od 1. října startuje fotosoutěž o digitální zrcadlovku Nikon a o produkty Apple. Soutěž vyhlašuje společnost Dragon Internet a zúčastnit se může opravdu každý. Námětem fotografií budou létající draci. Naši soutěžící mohou zaslat jakkoliv vtipné nebo bláznivé fotografie s motivem právě létajících draků. Snímky budou vystaveny na stránce věnované soutěži a její návštěvníci prostřednictvím veřejného hlasování vyberou tu nejlepší. Je to jednoduché, stačí se zaregistrovat pomocí jednoduché aplikace, poslat fotku do soutěže a pak už jenom sbírat hlasy. Hlasování bude ukončeno v pátek 13. listopadu přesně o půlnoci. Autor fotografie, která nasbírá nejvíce hlasů, se po skončení soutěže stává jejím výhercem. Autor první fotografie získá zrcadlovku Nikon, autor druhé nejúspěšnější fotografie potom iPod Touch a autor třetí nejúspěšnější fotografie Dresma do boleslavského extraligového hráče. Čím dříve budou fotografie zaslány, tím větší mají šanci získat potřebné hlasy a vyhrát. Veškeré informace a možnost zaregistrovat se získají účastníci na webové stránce www.dragon.cz/soutěž draků. Užijte si tedy barevnou paletu podzimní přírody se spoustou zážitků při pouštění draků a navíc vyhrajte skvělé ceny ve fotosoutěži. A nezapomeňte si pečlivě přečíst pravidla soutěže.